Fíku? Jo? Kolik máme? 58, ne? 6. 6 teda. Já tučím tu svině zase, jak je ještě daleko a vysoko. Jo. Asi tamhle. Každopádně, aby jsme to neměli jenom veselý videoblogy, jak si to užíváme, jaký máme vtípky, sraničky, že jo? Takže jo. Tak jsme teď pěkně v prdeli a už nemůžeme. Dostáváme vodu z potoku. Ty vole, voda z potoku. My jsme se snížili k tomu pít vodu z kaluže, ty vole. Jakou máme žízeň. Nicméně, nejbližší bod na pití je tamhle. Což je kolik? Je to tak 4 km, že? Já si myslím, že tak 5-6. Hovno, když je to 56, tak to je na 60. No ale tak dva jsme si zašli. No jo, ale mě to teďka počíná 58. Jedno, to neřeš, prostě my zase běžíme.